krajky v půlce, tak bych ti pak poslal ještě na... Počkej. Tam se nesmí chodit. Co tam je na těch dětí? Počkej. Ne. Na půl hodinky potřebuji. Já se k tomu asi hned tak nedostávám. Váska si dojde. Kadomsko. Thank you.
Skrytý nádraží tam zůstane tajeno. Tratová délka hlavní dvojkolejné tratě je 49 metrů, vedlejší horská trať má délku 88 metrů a úzkorozchodná trať měří 11 metrů. Na již vzpomenuté vedlejší trati je provoz zajišťován továrními a také rukodělenými modely vozidel českých drah, respektive bývajících československých státních drah. Na hlavní dvojkolejné trati můžete kromě našich českých mašinek vidět i modely vozidel různých evropských železnic. Thank you.